Takže čau lidi, vítám z dnešního videa. Tohle video bude o mém památníčku vlastně a bude to, že vám tady ukážu obrázky, od koho to je vám řeknu a kolik jim je let. Můžeme jít na to. První, tady máme tohle. Můžete si to přečíst. To je od mýho pradědy. Jemu bude 85, myslím, anebo 86, to přesně teďku nevím. A to mi nakreslil děda. On mi nakreslil i takhle tohle, kde je vlastně naše škola ve Volyni a pak tady je ten obrázek. Tak další obrázek, který máme od prababičky, ty je asi 82, si myslím. A to mi tam nakreslila, to je hned po dědovi. Má ten obrázek na čtůl tady. Takže to je hned po dědovi. Další obrázek, který máme od mýho brášky, to je hned po prababičce. Můj bráška, ten je docela dobrý, ale někdy mě i zlobí. A tomu je 6 let, tohle to nakreslil, když mu bylo, myslím, že 5. Tak, další tady máme od mýho strejdy, tomu je 27 a to mi nakreslil, umí strašně krásně malovat. Další obrázek tady je, tady mám od tety, ta patří ne k tamtomu strejdovi, ale k jinému strejdovi. A tohle to mi nakreslila, myslím, že je 29, nějak tak. Další obrázek tady mám od mojí kamarádky, taky můžete přečíst. A ty je 11. 1. září bylo 11. Jmenuje se Barča. Další tady mám od maminky, ty je 42, taky si to můžete přečíst. Tohle mi nakreslila. Tak, pak tady máme od naší nejlepší paní učitelky. Je to naše třídní učitelka. Byla teda od 1. do 3. třídy a byla fakt nejlepší. Úplně nej. Takhle to je od toho strejdy, ke kterému patří ta teta. Je to vlastně strašák, jako že jsem to já. Tomu je 40 a tady to je napsané. Je to vlastně brácha mýho taťky. Tak, další obrázek to máme od mojí sestřenice Klárinky. Tady se snažila něco napsat. Já vám to přečtu. Hnana, hna a hnin, nahna, nhan. Myslím si, že chtěla napsat Hana. Jsou jí taky teprve 5 let, ale to kreslila, když jí byly 4 roky. A je to od Klárinky. Pak tady mám od mojí nejlepší kamarádky, od Majdy. Je to fakt nejlepší kamarádka a nakreslila to moc pěkně, ale moc. Pak tady mám od sestřenice, od Laurinky, ty jsou taky 4, teda vlastně už je teď 5. A to kreslila, když jí taky byly 4 roky. A to je vlastně sestřička, nebo vlastně dvojče Klárinky. Potom mi nakreslil tatínek. To je taky nádherný. Já nechápu, jak může někdo umět takhle hezky kreslit, ani já to takhle nezvládnu. Tohle je od mojí kamarádky Stáni. Ta bydlí taky v Mnišovicích. No. A ty je 11. To přesně nevím. A pak tady mám asi poslední. Ano, poslední od mojí paní učitelky na flétnu, protože odchází do důchodu a já přistupuju na jiný kroužek. Všechno, ten památníček se dá koupit normální papírnictví, akorát já už mám od roku 2014. A jako mně nepřijde, že je moc dětský, je takovej normální, prostě pro holky. No a tohle to by bylo pro dnešní video vše, ale nebude to vše, mám tady pro vás bonus. Další věc. Tak další věc, to je, co je v mé taštičce. Mám tam vlastně různé věci, šminky, vlastně spíš jenom šminky.
drasenky, rytěnky, já nevím, nějaký stíny a tak. Tak jako první je tohleto, já nevím, jestli to je tvářenka, přesně. To přesně nevím, protože já jsem to dostala od mamky a ono to tam, jo, pudr, já to mám jakoby nově. A tu mám tam ten štěteček. Já jsem se to ještě na to ani pořádně nepodívala, takže máme pudr. Další věcička jsou tyhle, myslím, že to jsou stíny, nebo já nevím, co to přesně je, ale myslím, že to jsou stíny. Jo, stíny. Zase jsem si to nepřečetla. Takhle vypadají, jsou takový hnědý. Tak další tady máme taky no teď mi to spadlo. Další tady máme taky stíny, ale tentokrát modrý a ty jsou fakt pěkný. Další máme korektor. Ten zvuk je hustý. Ten mám taky nově, ten se použil jenom párkrát. Pak tady mám voňavku. Melounovou. Jo. Zase mi to spadlo. Sice je to Hello Kitty, ale mně je to tak nějak celkem jedno. Pak tohleto je takový les gnarty vlastně, tohleto je na pusu a tohleto je taky na pusu. A je to vždycky třpitivý, když se s tím namaluju. Rytěnka pak tady je, tady už mám jenom takhle. Tu jsem dostala v únoru, k mým narozeninám, 10. Takže to je takováhle rytěnka od Gabriela Salvete, nebo jak se to čte, od ní mám i hodně laků, to můžu taky natočit, akorát já těch laků mám hodně málo. Řasenku, která nejde ze sebe otevřít, jo, už to ne. Ale tu mám jenom takový na prodloužení, nebo ne prodloužení, ale trošku zbarvení řasu, protože ona moc ty řasy neprodlužuje. Pak tady mám další řasenku, ta už ty řasy prodlužuje, ta už je dobrá. Jako všechny jsou dobrý, to neříkám. A takovýhle štěteček. A tady mám les gnarty, ve kterém už skoro nic není. Protože já mám kamarádku, u který jsem si to zapomněla. A ona, ta kamarádka, má mladší ségru a ona to vypatlala na papír. Pak tady mám takovejhle les gnarty, který je úplně nový a ten i krásně maluje, jsem ho zkoušela. A voní. A milion těch, jak jsme se říkali, linek. Pak tady mám nádhernou stříbrnou. Tam je fakt sluší. Fakt. To je takovýhle modrý, vlastně jedna je šedá, jedna je modrá, i s ořezávátkem. Tady mám, to furt nevím, no co to je. To jsem ještě nepoznala. Co to je tohle. Já nevím, ale ono se to tak nějak nedá smejt, protože já jsem měla stopně černý oči. To vám teda pomoci. Pak tady mám takovýhle linky. Já nevím, ono je to blbě vidím, mám tady blbý světlo. Ještě takovýhle stíny, modrý taky. A mám tady tyhle ty 3 malinkatý voňavky. Ta prostřední růžová, ta je z Tábora. Mám tady toho celkem dost. Tak ještě takovýhle ty černý linky. Tak tady mám ještě bílé linky. Ještě černé linky. No a tohle to jsou poslední a to je takováhle černá spojená s bílou, která tam není. To je skvělý. Pak tady mám úplně na stíny, tady mám takovouhle malinkatou, nevím, jak se tomu říká, patlátko, tomu říkám. No a tohle to je všechno. I vám ukážu menší video, jak se namalovat na svatbu, do divadla, na diskotéku a tak. Takže tohleto video bylo o
těch věciček a o mým těm památničku. Takže doufám, že se vám líbilo, je strašně dlouhý, já za to nemůžu, prostě je delší, ale to mi nevadí, takže to by bylo vše a u dalšího videa čau.